Ty zjistil teprve před 14 dnama, že jsi šlávista, jo? Ne, je to trochu déle. Bylo to na nějakém tom derby zpátky mezi Spartou a Slaví. No a jak dlouho zpátky, to mě zajímá. No, je to dvě derby zpátky. No, tak říkám, takže měsíc, no. No. Takže měsíc. A co jsi dělal předtím? Komu jsi fandil předtím? Předtím jsem fandil tak celkově sportu a fotbalu jako takovýmu. Já jsem si vždycky nejvíc užíval, když vidím nějakou ekvilibristiku na té scéně, když se to tak vezme, na tom hřišti. A vždycky jsem se radoval, ať se podařilo cokoliv komukoliv, klidně i Brnu. A pak jsem najednou... Což moc neviděl. Z toho jsem měl vždycky velkou radost. Vždycky, když jsem měl z Brna, tak jsem na to vzpomínal. Ale potom najednou byl jeden okamžik, kdy jsme s Vojtou Dykem tam zpívali na Spartě, ale bylo to tak, já jsem to bral, že to je právě jako oslava toho sportu a toho fotbalu. A pak najednou Vojta říkal, prosím tě, nakonec ještě budeme zpívat hymnu. A říkám, jo, hymnu, tak to umím, to je v pořádku. A budeme zpívat a kapela nebo s pijánem. No ne, na ten základ, co tady je. Za hymnu na základ? No jasně, spartianskou hymnu. A já najednou v tu chvíli jsem zjistil, že mi to připadá takový nefér. A že to zpívat nechceš. A tam jsem to teda nespíval a tím jsem si vlastně uvědomil, to mi vlastně potvrdilo, že se to tak nějak jako přikolíbilo k té slávě a tam se cítím dobře. Mimochodem, ta hymna dopadla šíleně, takže jsem rád, že jsem to nespíval. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.